Čau, co se děje, já vás vítám u mýho prvního videa na novém kanále a jsem tady s kamarádem Jumbo TV. Bumpy Jumpy, tady Jumbo. No a jak jste si všimli, mám v ruce míč a tím budeme hezky, budeme zakopávat do tady toho pole, jak vidíte. Bude 5 výkopů od každého. No a budeme ten míč do třeba, dejme tomu do 20 sekund a ten, kdo prohraje, bude muset dělat hlavu z kopce 5 kliků. OK, takže já bych jako první vykopával, takže já jsem mám kameru. No, Jumbo TV se otočí. Už jsem. No. Tak, on se otočil zatím a my budeme vykopávat míč. OK, lidi? Zkontrolujeme ještě Jumba. Je otočený. Tak my jdeme vykopávat míč, jo? Tak, samozřejmě míč mám v ruce, tak já ho vykopnu, tady je. A Jumbo teda nekouká, tak a jdu vykopávat. Ještě nekoukej, Jumbo. Počkej, tady ten míč je docela vidět, takže dáme mu na to, aby ho stihnul tam a zpátky, aby to stihnul do 15 sekund. OK, lidi, OK. Takže míč musíš najít do 15 sekund a musíš do 15 sekund být i tady. Jo? No. Tak začínáme tak. Teď 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Jumbo TV to stihl o 1 sekundu. Takže teďka bude vykopávat Jumbo. Já se jdu otočit. Zkontrolujeme si ho. Dobrý. Jo. Nevím, jestli ho vidíte. Já vám to přiblížím. Není docela vidět, ale je blízko. Dám ti na to těch 20 vteřin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Bohužel to stihnul, ten zmetek. No. To je to, že jsem mu dal těch 20 vteřin. Takže první kolo je za námi. Každý to stihnul včas pravej, i Jumbo. Jo. A teďka půjdeme na druhý kolo a Jumbo se otočí a já si půjčím míč. Tak se otoč, ještě se zkontrolujeme. Tak OK, jo. Tady mám míč a já ho vykopnu někam. Tak já jdu vykopávat míč. No, dobrý, vykopávám. No, lidi, musím uznat, míč není opravdu vidět. Ještě to zaostřím. Fakt míč není opravdu vidět, ale je blízko, takže Jumbo, můžeš se otočit a dáme ti na to. Je to fakt těžký, takže ti na to dáme. Tak 35 vteřin mu na to dám. Tak teď 1, 2, 3, máš 35 vteřin. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Jumbo TV to stihlo, no ale fakt to nebylo vidět, lidi. Takže zatím jsme OK, zatím ještě nikdo neprohrál. Otoč se. Ještě si ho zkontrolujeme. Jak můžete u mě slyšet, mám žvejkačku. Tak moc není vidět na to pole. Teď už trošku je, tak jdeme na to.
je docela vidět a je dost blízko. Takže zhruba tak 15 vteřinek. Můžeš! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13! 13 sekund! Takže... Samozřejmě chceme vám jenom říct, že kdyby jsme byli zmetci, dávali bychom si méně, než bychom to dokázali i my. A my takový zmetci nejsme. Jenom vám chci upozornit, že pokud to končí nerozhodně, tak si každý dá jeden. Ano? Takže stejně tak či tak se těch kliků dočkáte. Tak. OK, lidi. To bylo vysvětlení od kamaráda. No, okay. A teďka jdeme už na třetí kolo. Jasně, ne, na třetí. Na třetí kolo jdeme. Jumbo je otočený. My vykopneme míč a ukážeme si, jak to... Ty nekoukej, Jumbo. A my ho jdeme vykopnout, jasně, lidi? Otoč to. Hele, joj, trabant. Tak Okay. to se tady jen tak neví. Tak jo, tak nekoukej. A my jdeme vykopávat. Míč je úplně hezky vidět, a není zas tak daleko. Takže my mu na to zhruba dáváme 15 vteřin a můžeš běhat za 3, 2, 1, teď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Jumbo to stihlo. Ano. A teďka je tu... Tvoje. Tak. Můžem? Slyším, že ano, tak jdem. Je docela daleko, ale vidět tak trošku je. Co myslíte, dáme mu 20 vteřin? Já budu hodnej a dám mu 25. 3, 2, 1, go! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Přesně za 20. A to jsem ti dával 25. Jsem hodnej. Ano, Jumbo je hodnej. Lidi, jdeme, pokračuje furt třetí kolo, že? Ne. Bude čtvrtý kolo. Teďka jdeme na čtvrtý kolo. Ano. Stopni to. OK, lidi, jdeme na čtvrtý kolo. Jumbo se jde znova otočit. Zatím někdo ještě neprohrál. Takže se Jumbo otoč. Hotovo. Já beru míč. Já beru míč. No a vykopeme to zase do toho pole. Pan Jumbo zkontrolujeme. Jumbo je v pohodě. A budeme vykopávat lidi. Takže koukejte. OK lidi, no. Takže tam je takhle to. A já budu vykopávat, je to čtvrtý kolo, nekouká, dobře, vykopáváme. A je, no. Jo, dobrý, hezky lidi, se nám to. Koukejte. Ani vy ho nevidíte z takové blízkosti. No, dobrý, takže míč není vidět. Dobrý. No, OK. Takže Jumbo, můžeš. A dáme ti na to 30 vteřin. 1,
2, 3. Má na to 30 vteřin, že to fakt není vidět. 10, 11, 12, do 30, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Jumbo nestihl 100. Jumbo už ho našel, ale pozdě. No tak si asi dám těch 5 kliků. Ne. Jo, mimochodem ten trest jsem vymyslel já. Teďka už dáme 5. kolo. Ještě ty přece dokončuješ 4., ne? Tak, šup. Rini Mini je připraven. Zřejmě jo. Tak jdem na to. Nevím, jestli ho tamhle budeme zlí nebo hodní. Já budu zlej. Dáme mu na to 15 vteřin. Máš na to 15 vteřin. Můžeš. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, pozdě! Takže se to náhle obrátilo na 3. Já se poběhnu, promiň. Takže už děláme oba. Je to poslední kolo. A to bude náš konec. To bude rozhodovat. Rozhodovat, jestli si každý... Dělej! Takže poslední kolo já jdu vykopávat, Jumbo nekouká. No a já vykopávám. Míč je vidět, dáváme ti na to Jumbo poslední kolo 15 sekund. Teď 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Jumbo to stihnul, no a teďka jdu já. Tak co? Budeme zlí nebo hodní? Asi hodní, co? Tak, dobrý je otočený, 3, 2, 1. To jsem neměl dělat. Upozorníme ho. Jo. Tak, Rini Mini, máme pro tebe malinkou upozornění. Míč není v poli. Takže můžeš 20 vteřin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20! Pozdě o 1 vteřinu. No, tak Rini Mini si udělá hezkých 5 kliků. Tak jdem na to. Počkej. Našup. 1, 2, 3, 4, 5. No, abyste viděli i můj klik, tak já si nad váma smiluju a udělám vám jeden. Tak jdem na... Jeden klik ještě. A tak ukončíš, jo? 3, 2, 1. 1. Tak ok, lidi, tohle bylo pro toto video všechno. Pokud se vám to líbilo, dejte like nebo odběr. Dejte mi určitě odběr, sdílejte videa kamarádům a já budu končit a bum, čus lidi. Bumpy, jumpy a čus. Čus. Tak koukneme se na to video.